Dne 13.9.2012 naší školu navštívil pan Tomáš Graumann se svou ženou. Pan Graumann je jedním ze 669 dětí, kteří byli v roce 1939 v srpnu zachráněni panem Nicholasem Wintonem. A v srpnu 1939, když jsem já odjížděl tím vlakem, tak můj malý bráška byl nemocný. He told them, stay home, get well, there'll be another train next month. A oni mu řekli, ať teda zůstane doma a uzdraví si, že příští měsíc pojede další vlak. The next month, September 1939, there was a train scheduled to leave. A další měsíc tam opravdu v září 1939 byl připravený další vlak k odjezdu. But before the train was ready to leave, Hitler invaded Poland. Ale předtím, než ten vlak měl určeno, že už má vyjet, tak Hitler obsadil Polsko. The border around Czechoslovakia was closed, and there was no more opportunity for trains to leave. A protože byly uzavřené hranice, tak nemohly už vlaky vyjíždět ze země. When my little brother and 250 other children went to the main train station in Prague, they were all sent home. A když můj malý bráška spolu s dalšími asi 250 židovskými dětmi přišli teda na to nádraží, už k odjezdu se chystali, tak jim bylo řečeno, že se mají vrátit domů. And over here you see my number 652. A tam na straně vidíte moje číslo 652. My mother told me, go to Britain and learn English. A když jsem odjížděl, tak mi maminka říká, že mám jít do Británie a naučit se dobře anglicky. She said, if you know English when you grow up, maybe you can represent your father's shoe company in London. A řekla mi, že když se naučím dobře anglicky, tak možná jednou, až budu dospělý, budu moci reprezentovat tatínkův obuvnický business v Anglii. She said, in 2 or 3 months Hitler will be gone and you can come home. A ona mi tvrdila, že za 2 nebo za 3 měsíce nejpozději už Hitler bude, jakože už nebude vládnout v Evropě a já se budu moci vrátit domů. I didn't understand that I would never see mother again. A tím pádem já jsem nevěděl, že už maminku nikdy v životě neuvidím. I thought I was going for an adventure for a few weeks and coming straight home. Já jsem si totiž opravdu myslel, že jdu za dobrodružstvím na pár týdnů a pak se hned vrátím domů. I said a quick goodbye to my mother and was excited to get on the train. A proto jsem se s mamkou tak zběžně rozloučil a úplně nadšeně jsem se chystal na cestu. I picked up my suitcases with clothes, a bag of food to eat along the way, and ran to get on the train. A tak jsem si teda popadl své kufry s oblečením, batoh se svačinou a utíkal jsem na vlak. A number was tied around my neck like these children have. A na krk mi přivázali číslo, tak jak mají tyhle děti. My number was 652. Moje číslo bylo 652. Altogether, Nicholas Winton rescued 669 of us before the opportunity ended. A dokud měl příležitost, tak Nicholas Winton zachránil 669 dětí. The last 15 were on a special flight from Vienna. Těch posledních 15 přiletělo leteckým speciálem z Vídně. So if we subtract 15 from 669, what number do we get? A tak pokud odečteme od 669 číslo 15, co dostaneme za číslo? Any mathematician here? Nějaký matematik? 654, dobré, děkuji. There were 2 after me. I was third last. Takže já jsem byl třetí od konce, po mně už byly jenom 2 zachráněné děti. I'm very happy that I was rescued and I'm alive today. A jsem opravdu hrozně šťastný, že jsem byl jeden z těch zachráněných a můžu teď být naživý. But the frog has his hands round the bird's neck and he can't swallow. Ale protože ta žába drží toho ptáka za krk, tak oni nemůže polknout. That's what it means to never, never, never give up. A to pro mě znamená nikdy se nevzdat. Ale já jsem v bezpečí ve Skotsku. I was never sent to Poland on a cattle truck like thousands of Jews were. Naštěstí jsem nikdy nebyl poslán do Polska do koncentračních táborů těmito dobytčími vozy, jako tisíce Židů byly. Many Jews died on their way to Poland in one of these cattle trucks. A v těch vlacích už po cestě spousta z těch Židů umřela. I never stood in the selection line in front of Dr. Mengele.
A nikdy jsem nemusel stát v výběrové řadě před doktorem Mengelem. As people arrived at Auschwitz, he would tell one person to go to the left and someone else to the right. On totiž v Osvětimi při příjezdu rozděloval lidi, jedni šli nalevo, druzí napravo. He sent some people directly to the gas chambers. A někteří z nich šli přímo do plynových komor. He sent some people to forced labor camps. A ty ostatní posílal do táboru nucených prací. He chose some people to go to his clinic where he would perform experiments on their bodies. A některé si vybíral k tomu, že šli na jeho kliniku a on potom na nich prováděl různé experimenty. I never had a concentration camp number tattooed on my arm. Nikdy jsem naštěstí neměl vytetované číslo z koncentračního tábora. And behind was a second classroom where classes 1, 2, 3, 4, and 5 studied together in one room. A hned zatím byla jedna velká učebna, no ne velká, tam byla jedna učebna, ve které se první až pátá třída učili dohromady. There I listened to lessons. Tam jsem vlastně poslouchal na výuce. I played with fellow students during break time. O přestávkách jsem si hrál s dalšími dětmi. I learned English. Učil jsem se hodně anglicky. A zapomněl česky a německy. But I remember two important words. Zapomněl jsem, jak se mluví české a německé, ale pamatuju si dvě důležitá slova. Prosím a děkuji. Who studies English here? Kdo z vás se tu učí anglicky? You all study English. Can you understand Scottish English? Rozumíte skotské angličtině? Tell me if you can understand this sentence. Tak já vám teďka řeknu větu a vy řekněte, jestli jste tomu rozuměli. It's a problem like neck to neck. It's a beautiful, bright moonlight night tonight. Dneska je krásná noc ozářená měsíčním světem. This is part of the village where I grew up. Tohle je část té vesnice, ve které jsem vyrůstal. I was a Boy Scout and I did many scouting activities in the countryside around the village. A jako kluk jsem navštěvoval skauty a my jsme dělali hodně venkovních aktivit v okolí. I waited and waited for Hitler to be gone so I could go home. Takže jsem pořád čekal, až Hitler až ho zbaví vlády a budu se moct vrátit domů. 5.5 years later, Hitler was gone, but so was my family, so was my home. A když po 5,5 letech konečně válka skončila a Hitler v Evropě nebyl, tak už jsem ani neměl domov a rodinu. So I started to pray and pray and pray and ask God to forgive the Nazis for killing my family. A tak jsem se začal modlit a modlil jsem se hodně dlouho, aby Bůh odpustil nacistům, že mi vyvraždili rodinu. And so we have only 4 children. Takže máme 4 děti. And we have only 10 grandchildren. A 10 vnoučat. How many boys do you see in this picture? Vidíte klubní. Jeden, dobře. After the Belgian Revolution, grandmother's house was returned to our family. A po sametové revoluci nám vrátili domů mojí babičky, ve kterém jsem vyrůstal. Everything needed to be repaired. Ale všechno v něm potřebovalo opravit. My cousin sold it, and today it's a factory for jewelry. Tak to můj bratranec radši prodal a teďka v tom má sídlo jedna šperkařská firma. The zamek in Češeny, where we used to live, looked like this at the end of communism. Po pádu komunismu ten zámek v Těšanech, kde jsme předtím bydleli, vypadal takhle. Today it's a studio for graphic art and very beautiful. A teďka je to grafické studium a je hezky opravené. I decided to come back to the land of my birth. A já jsem se vlastně po revoluci rozhodl, že se vrátím zpátky do země, kde jsem se narodil. Nicholas Wintonem visited Prague to see some of the children he had rescued. A později Nicholas Wintonem navštívil Prahu, aby viděl některé z dětí, které zachránil. I knew nothing about the existence of Nicholas Wintonem till I saw a report on Czech TV News. A já jsem o Nicholasi Wintonovi neměl vůbec ponětí, jsem nevěděl, kdo mě zachránil, až do dne, kdy jsem v televizi uviděl o něm reportáž ve zprávách.
I didn't understand enough Czech to know what they said about him. Ale bohužel jsem nerozuměl dostatečně česky, abych věděl, co o něm říkali. But I was able to get a list of names of children rescued by Nicholas Winton. Ale dostal se mi do rukou seznam dětí, které byly zachráněny Nicholasem Wintonem. And when I saw my name there, I finally knew who had rescued me. A když jsem tam vlastně uviděl své jméno na tom seznamu, tak jsem se poprvé konečně dozvěděl, kdo mě zachránil. September 2009, there was the 70th anniversary train. A v září roku 2009, přesně 70 let po to vlastně 70. výročí se oslavilo tím, že vyjel ten stejný vlak. We started at the main train station in Prague. Celá ta výprava začínala na hlavním nádraží v Praze, We uncovered a statue to Nicholas Winton. kde byla odhalena socha Nicholase Wintona. When you have an opportunity to go to Prague, go to platform 1 of the main train station and look at that statue. A pokud někdy budete v Praze, tak se jděte na hlavní nádraží na nástupiště číslo 1 a tam je ta socha. She said, all I know is someone held me, rocked me, fed me, taught me German rhymes, and I didn't cry because she was taking care of me. A řekla jí, že něco si pamatuje, že se o ní někdo celou cestu staral, houpal jí, krmil jí a říkal jí německé básničky. So, as these two ladies talked to each other, they were convinced that they were the ones who had traveled together 70 years before and met for the first time. Takže když si tak povídali, tak si uvědomili, že to byly oni, co spolu tehdy cestovali před 70 lety. For them, it was a very emotional journey. A bylo to pro ně velmi vzájemné. I asked Caroline to come join me. A teďka požádám svou manželku, aby mě se k mě připojila. Because we were many years in the Philippines, we'll sing you a little song in Filipino. A protože jsme spoustu let pracovali na Filipínách, tak vám zaspěla jednu písničku ve filipínštině, Then we'll sing it in English. potom v angličtině Then we'll ask you to sing with us in Czech. a potom vás poprosím, abyste si to s námi zaspívali česky. Umíte česky? Tayo matsaya, at purihin siya. Ito ang araw na gawa ng Diyos. Tayo matsaya at purihin siya. Ito ang araw na gawa ng Diyos. Anglicky, this is the day. This is the day. This is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it, This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Spolu prosím česky. To je ten den, který Pán nám dal. Radujme se, veselme se, dejme píseň chvál. To je ten den, který Pán nám dal. Radujme se, dejme píseň chvál. To je ten den, který Pán nám dal. Děkuji moc. Moc děkuji panu Graumannovi a jeho paní za to, že si dokázali najít čas a dokázali vyprávět tak nádherně a poutavě o tom, co je pro nás nesmírně vzdálené, ale je tady velký odkaz pro nás všechny, kteří řekli, jak se mají lidé k sobě navzájem chovat, aby takové věci, o jakých jsme tady slyšeli a které se budeme učit letos v 9. třídě, aby se neopakovaly. Naše návštěva ještě tady ve škole nekončí, protože paní Graumannová projevila zájem podívat se mezi malé děti. I have knees,
have knees that can bend, bend, bend. I have knees that can bend, bend, bend. God has made my knees. Mom, no, you're not stuck, honey. Mom, no, you're not stuck, honey. Mom, no, you're not stuck, honey. Hold me, hold me, hold me. Další druhé třídy. Jo? Takže děkujeme paní učitelce a děkujeme vám. A shledanou. Flower, flower, Rocky nose. I have a nose that can smell a flower. I have a nose that can smell a flower. I have a nose that can smell a flower. God has made my nose. Tam na konci galaxie, tam to jídá, tam to žije, tam je každý doletý, ten zelený jak pistácie, co nás čeká na legraci, ve vesmírný restauraci. Číšníky tam nemají, taky sami lítají, už jsme v půlce nekonečná, tam tu skladá mlečná, barva uven do zatáčky, narazíme do šráčky, au! Letím, letím, hledám světy, slunce, hvězdy, planety, najdu místo na obloze, kde parkujou komety. Letím, letím, hledám světy, nech zpátky do květy. Letím, hledám světy, můžeš se mnou jet. Naší školu navštívili manželé Graumannovi. Pojďme se jich zeptat na pár otázek. Jaké máte vzpomínky na vaše dětství? So what are your memories from your childhood? I remember my first day in school. I studied with other children for most of the day, and then my teacher sent me home. Pamatuju si svůj první školní den. Strávil jsem s dětmi ve škole celý den a pak mě učitel poslal domů. Co jste prožíval, když vás rodina vedla k tomu osudnému vlaku? What were your feelings when your family took you to the Winton train? I was excited to go to a strange country. I expected to be home very soon, and I was excited to go on an adventure. Těšil jsem se na nové zážitky, těšil jsem se, že navštívím novou zemi a rovněž jsem doufal, že už budu brzo doma. A měl jste v tom vlaku nějakého kamaráda, kterého jste třeba pak ještě potkal v té Anglii? And did you make a new friend at the train which you, for example, met later in Scotland? I did not meet any of the children who were on the train with me after I got off the train. Když jsem vystoupil z vlaku, tak už jsem žádné z těch dětí nikdy nepotkal. Kdy jste se dozvěděl o osudu rodiny, tedy že zemřeli v koncentračním táboře? And when did you found out what happened to your family, that they died in concentration camp? After World War II, my uncle returned to Prague, and he sent me a letter that said all our family who remained in Czechoslovakia died in concentration camp. That was when I discovered that all of my family died. Po druhé světové válce se můj strejda vrátil zpátky do Československa a poslal mi dopis, ve kterém mi napsal, že vlastně všichni moji příbuzní, kteří zůstali v Československu, tak zahynuli v koncentračních táborech. A do jakých škol jste vlastně všech chodil? So what schools did you attend? In Scotland, I attended an elementary school, and after I finished elementary school, I went to the equivalent of gymnasium. We call it in Britain high school.
And after high school, I went to a hospital and trained to be a nurse. Než jsem samozřejmě chodil na základní školu, pak jsem přešel na něco, co by se dalo přirovnat k českému gymnáziu. A když jsem studoval gymnázium, nastoupil jsem do nemocnice, kde jsem podstoupil výcvik, abych mohl pracovat jako zdravotnický asistent. A co vás přimělo jet zrovna na Filipíny? Why did you decide to go to Philippine Islands? Like, what was the point when you knew you want to go there? I decided to go to the Philippine Islands when I heard that an international team was preparing to go to a very primitive island to help people in the jungle. A rozhodl jsem se, že pojedu na Filipíny, potom co jsem se doslechl, že jedna mezinárodní skupina tam pojede pomáhat primitivním kmenům. A jak dlouho jste tam vlastně byl? What amount of time did you spend there? I was there 4 years as a single missionary, and then 4 years I lived there with my wife. 4 roky jsem tam byl jako svobodný misionář a pak ještě 4 roky jako ženatý muž se svou ženou. A jak jste se tam vlastně spolu seznámili s vaší ženou? How did you meet your wife? My wife came from America, joined the same international team, and we met on the island of Mindoro. A byla to láska na první pohled? Was it love at the first sight? No. Jeho manželka vlastně přijela jako Američanka taky, jako misionářka tam pracovat a potkali se na tom ostrově Mindoro. A nebyla to láska na první pohled. A věděla jste o jeho minulosti? Did you know about his history? Like what happened to him when he was a child? Not very much. Nemoc. A jak velkou máte rodinu? How big is your family? We have a small family. We have only 4 children and only 10 grandchildren. Jsme malá rodina, máme jenom 4 děti a 10 vnoučat. A kde vlastně vaše rodina, děti, vnoučata žijí? And where exactly does your family live? 3 of our children and our 10 grandchildren all live in Colorado, mostly in the town of Littleton. 3 z našich dětí a 10 vnoučat bydlí v Coloradu, ve městě Littleton. Hodně jste kdysi cestovali. A co říkáte teda na dnešní svět? So you've been traveling a lot. What do you think about the world today as it is? The world today has many problems. Everything is very bad all around the world. Svět má spoustu problémů a děje se hodně špatných věcí ve světě. A odkud vy vlastně jste? Where exactly are you from? I was born in Washington State. I grew up 18 years in San Diego, California, close to Mexico. I took my nurse's training in Chicago for 3 years, went back to California, and after 2 years there, I went to Canada to Bible school for 3 years, then back to California, and after another year, I went to the Philippines. Takže narodila jsem se ve státě Washington ve Spojených státech, pak jsem asi 16 let žila v San Diegu v Kalifornii, což je blízko mexických hranic. Pak jsem se přestěhovala do Chicaga, abych studovala na zdravotní sestru. Pak jsem se přestěhovala zpátky do Kalifornie. Po 2 letech jsem odjela do Kanady studovat biblickou školu a pak jsem se opět vrátila do Kalifornie. A pak jsem se odstěhovala na Filipíny. A co plánujete do budoucna? So what are your plans for future? I have a passport, so I can travel for 2 more years. I'm hoping that I will have the strength to continue visiting schools in Europe during those 2 years. And when those 2 years are up, I'll see what strength I have left. The same.
Mám ještě 2 roky platný pas, takže chci co nejvíc cestovat, pokud mi to dovolí zdraví, a chtěl bych dál přednášet na školách a uvidíme, co bude po těch 2 letech. Děkujeme za vaši návštěvu a přejeme vám do budoucna hodně štěstí. Thanks for your visit and good luck in the future.